Ahoj, já jsem Majka, víte dneska se u Roboxu se mnou. A dneska tady máme halloweenský výtah, že? Ano. A točili jsme to Kvendovi, ale prej to ještě nevydal. Ještě ne. Prej to vydá zítra, ale my nevíte, kdy to točím. Ha! No nic, jdem se pustit do výtahu. A vlastně tady, Vendo, co tady děláme? Vlastně se tady ukáže vždycky nějaký záporák, což ano. Je tady. Ano. Killer. A aha, tady je všude krev. A otevřel jsou vám klasicky dveře. A většinou to je, že tam můžete i jít. Vlastně něco i sebrat třeba coiny a tak. Za coiny se můžeme něco koupit, něco bloby. A můžete se teoreticky bránit. Zrovna tady Chucky. Jo. Což můžete ničit, můžeš to ničit, nemůžeš. On se teďka někdy objeví, jo, teďka. Jasný, Chucky a chce vás zabít. Přesně tak. Ne, já chtěla ten coin. Vendelíne. Jej. A můžete tam dostat takhle ty coiny. Vlastně sice máte meč, ale je vám úplně k prdu, protože se neubráníte. To pravda, no. Spíš lepší ta baterka. Baterka, no. Ahoj. Že svítí se nebo ne. Jo. Takže takhle vlastně je celý elevator. Jo, tady vidíte Chuckyho. Dobrý, a vždycky vám to napíše, kdo vlastně přežil. Což, i když umřete, tak se tam zase můžete vrátit. A někdy tam jsou dost zajímaví lidi. Veď, Vendo. Počkej, co zajímaví lidi? No jako obecně, jakože. Jo, takhle, jasně, je to pravda. Možná byste se mohli potom zajít do lobby. Jo, clown. Clown? Ne, já chci nějaký coin, to úplně nesnáším, jak mi to vezmou. Jak to, že běhá tak rychle? A on má, jo, on má tu trampolínu. Právě. To si právě můžeme právě zajít do lobby potom a třeba se něco koupit. Sakra, zabilo mě to. I když se tam takhle napojíte, tak jste furt tady. Co jsme si strašně s Vendou tady říkali, co je strašně divnýho, tak je ta krev, jak vám tady teče vlastně do toho výtahu. Jako jo, ano, je to taky zvláštní. A to je zvláštní. Koukám, kolik mám peněz, no, 111 peněz. 111 peněz, o, přežili jsme, teda já ne už. Ale můžete se tady i zachránit, sice i tak vás můžu zabít, což se nám stalo minule. Přesně tak. Jo. Vendo, kde seš? V lobíčku. V lobíčku, koho budeme mít teďka? Sonic, vážně? Až to uvidíš, makej, co mám v ruce, tak uvidíš. Sonic. Coiny. Ne, nesnáším ty lidi, co chodí rychle. To bude temnej Sonic, pozor, makej. Jo, temnej Sonic. Jo, tamhle je. Aha, už to jde po nás, už to jde po nás. Makej, pozor. Dobrý. Kde pak tě mám? Tady vzadu. Je, a já jsem dal escape, nice. Ta trampolína moc nejde. Ta moc nejako nejde, nějak. Musíš tady nějak vyskočit, hele, nevím jak to funguje, ale... Dobrý. Vyhráli jsme. Ale co mám v ruce? Fidget spinners. A točí se. Ježiši, Vendo, kolik ti je? 5. A proto jdu tady hezky na trick and treat. Ježíšo Maria, koho budeme mít teďka? Já můžu jíst z toho, okej. Elm Street je, jako fakt tam budeme se zabývá ulice. Kruger, Freddy Krueger. Já nemůžu ven. Teďka jsem se ven dotrefila, minule jsem tady řekla Freddy Mercury místo Freddy Krueger. Jo. Tohle člověka nesnáším teďka už. Aha, ono to jde po mně, ono to jde po mně, Vendo, já umřu. Nic nevidím. Zachraň mě, jsem mrtvá, jsem mrtvá, jsem mrtvá, jsem mrtvá. Je pozor, tohle předělávka mapy z Dead by Daylight. Jo. Aha. Aha, když se rovna spawnete a je ve výtahu, umřete znova. Paráda. Jo, to chcete. Aha, teď budu duch. Duch? Jo, koukej, už mám jo, hlavu. Jo, ale je ti vidět hlava. Takže smůla, Vendo. A mám fidget spinner. Ježíšo Maria, horde, co to je? Nevím, nějaká horda neznám. Asi. To vždycky se radši koukám na tohle. Počkej. Proč mám na tady sobě nějaký box? Horde. Aha, prší. Zombíci, ty můžeš zabíjet! Zabíjej! Tak možná asi jenom k tomuhle tomu je dobrý ten meč. Je to možný. Oho, teďka si připadám, škoda, že tam nenapsali spíš třeba Walking Dead nebo co takovýho. Je, pozor, běhaj už. Walking Dead by tam měli napsat. Jako jo, no. Oho, zabijem se, dostanem za to něco? Asi hele, ne. 4 kily mám už.
A kde ti to píšou? Nahoře. Tak nemám ani jeden. Já mám 4 kily, za ty kily si potom můžeš třeba koupit lepší jo, meč. Jo, tak ne, počkej. Kde jsem? Nahoře vpravo úplně to máš. Tak jo, mám jeden. Nevadí. A jakože za ty ale aspoň něco. Si můžeš kupovat jakoby různý další mače a takhle. Jo, tak, takže si jako můžeš vylepšovat, myslíš si, jo? Jo, a teď si vezmu fidget spinner. Jo, co máme teďka? Jo, nevím, tady to, Charlie nějaký. Hustý. WTF, co to je? Prší nám krev. Aha. Divný zvuk. Tamhle ten týpek, nebo ale... to jde po nás! Dobrý, je to po tobě, Maki, jde to po tobě. Ne, teď ani u mě nebyl. Asi chvilku počkám, než on, než tam bude něco jiného, nechci znova umřít. Ale ten zvuk je hroznej. Už to bude? Já to nechci. Nevím. Dobrý. Dali jsme to, přežili jsme. Nechtěla jsem být zase mrtvá. Rozpadnout se na kousky. Vždycky strašně, nebo je strašně divný, když se vám jako takhle rozpolí ta hlava. Mizíš. Tak co bude teďka? Takhle? Lockdown? Jdem dál. Co to bude? Zase Chucky? Jo. Divný baterka. To je jasný Chucky. Jo, byl tam nakreslený Chucky. O, tohle je hustý. Ta místnost. Viď, ta od krve. No. Nechci se u toho vyfotit? Chceš? Dobrý, já už jsem myslela, že to po mně jde. Vyfoť se hezky u toho. Jestli to stihnu. Dobrý, stihla jsem to. Jo, ne! Běž do lajzu! Je, tamhle je. Podělanej Chucky. Je. Je, přežil jsem. Přežila jsem. Jsem se chtěla na něj podívat zblízka, ale nevyšlo mi to. Ale mám krásnou fotku. Aspoň, že tak. V kaluži krve. V kaluži krve. Vendo, ty tvoje oči jsou deprimující. Náhodou jsou hezký. Zase Sonic? Jo, jo, jo. A mě se chce pšikat. To dáš, takže... Maki. Pardon, nebudeš pšikat, věřím ti. Tak pšíka. Jo. Jo, přikla jsem si. Je, tady dokonce. Aha, už mě to zabilo. Dobře. Dobře, mě se tam ukázal Sonic na celý obrazovce. Fuj. Jo, ono ti to ani tady teďka nepustí, když jdeš do výtahu. Ne jo. Ne, seš ve výtahu, že, tam že to není otevřený. Zvláštní. Já se koukám, jestli náhodou si nemůžu koupit za ty 4 kg něco, ale nemůžu. Až za 5 kg. Jaj, nevadím. Až za 5. Nevadí vůbec, ale přežil jsem. Já mám lucernu. Slyšíš to? Jo. To je hustý. Hele, co mám? Lucernu. Ježiši. K čemu ti je lucerfa? Bude víc světla. Underworld. Počkej, to je podsvětí. Ježi, zase jo, zase Freddy. No, nevím, jestli to... Říkám, jo, je to Freddy. Jo, je, Freddy. Já jsem ho viděla. Teda tam jsem... Tamhle ten coin chci. Já ti sbírám coiny. Ať si tenhle velký. WTF, co to má Adam kolem sebe? Nějakýho ducha, to tak vypadalo. A už je tady. Hele, toho můžeš taky zabíjet. Já mám nějaký klíč. Vendo. Jo. Můžeš, má hápka. To je hustý. Ne! A přežila jsem, asi jsem ji možná zabila, nevím. Tak ne, nezabila, mám jenom jeden kill, škoda. Já mám nějaký klíč, ale nevím od čeho. Adam mi tady něco říkal, že to je k nějaký místnosti. K nějaký místnosti, tak to asi v nějaký to nebo v lobby? Možná? To jí ukáže, tak nevím. Ok. To je zajímavý, tak o, tady okolo někoho lítá dýně. Hej, to je zase ale. To no, je ten koukám. Vocasník, ten Charlie, nebo co to bylo, ne? Jo, to dítě. Jo, ten je strašně rychlej. Ne! Jo, běž tohle! Jo, tamhle je. A, Venda umřel. A už ten podělaný klíč nemám. To je smůla. A ty zvuky jsou fakt hrozný. Jo. Ale chodím za tou sem. A ty zvuky jsou fakt hrozný. Jsem za plotem. Myslíš si, že mě nedostane? Nestihl to. Hele, nevím. Přežila jsem. Maki přežila, jo? Ano, přežila jsem. To je dobrý, co? Dobrý znamení, si myslím. Tak, co bude teďka? Uvidíme.
Doufám, že třeba se něco se zombíkama, asi ne. Tak uvidíme teďka. Oh. Vůbec nevím, nic se tam neukázalo, Vendo. Aha, Halloween. Tam je jako Halloween, Jo. S maskou. Ale ten má zabíjet ženy, ne všechny. Aha, s hráběma. A proč zabíjí ženy? Nevím. To se ho zeptej. No, on jde po tobě. Už ne. Už ne, utekla jsem. Utekla jsi, jo? Mm. Utekla jsem. O, a přečetli jsme. Yes. Kolik máš pointů? 137. Už mám 278. Ježišmar, ale ty už to hrál vícekrát než já. Ne, ne. Jo, jo. To je vždycky, s Venou jdete něco natáčet, nebo to jsem ještě nehrál, a pak. Vážně? A proč máš toho víc? Pozor, bude sepiak. Sepiak? Jako ze SpongeBoba. A jo, fakt, že jo. Počkej. Vyskoč. Já jdu. Je, hororovej sepiak. Já chci nahoru, já chci nahoru. Tam chci, ježiš, on tam furt je, vidíte ho? Ne, kde je? Jo, už ho vidím. Zmizel. Teď bude u nás. A-ou. Ha-ha. Ahoj, umřeli všichni, já jsem byl nahoře a umřel ne, jsem ne, taky. Ne, já jsem neumřela. What the fuck? Hej, já zase jsem umřel. Neumřela jsem. A, divný hlasy. Slyšíš to? Jo, slyším to jak v Harry Potterovi, když slyší hlasy. Jo, no, Bubbles, cože? Bubbles, co to je? Bublinky? Asi, možná. Ne, SpongeBob zase. SpongeBob, tak to jdu nahoru. Hororovej SpongeBob. Sice nevím, jestli... Jo, vy jste šli. Jo, on vás vlastně zabijí. Coin. Budu mít coin. Mám coin. Jo, tamhle SpongeBob, vidíte ho? Já ho vidím a jdu pryč. Já jsem teďko u toho, u Patrika. Já taky. No pěkně hnusný, teda ti řeknu. Až tak? Se ti nelíbí, jo? Já vidím Vendu. Tamhle zabíjí. A přečili jsme. Yes. Já bych dala asi ještě jedno ano. Podlaží a pak bychom to asi skončili. Yep. Třeba bych tady chtěla kruh, protože minule jsme tady měli kruh. Kdo neviděl kruh, tak je to holce, která vyleze z televize. Ne, kecám. Tam vyleze v televizi, ale je to prostě holka, která umřela a je pohřbená, jakoby spadla do tý. Five Nights at Freddy's. Zase? Jo, tohle. To jsme se tady bavili, že vlastně nechápu. Já jenom, zabilo mě to. Že okolo něj jste prošli. Jo. Že vlastně nechápu, k čemu je to tak strašidelný. A jsem mrtvá. Ne. Ne. Tak jo, zůstanu už v lobby. OK, já si myslím, že tady bychom to teda mohli ukončit. Ten nápis mě štval. Ale co mám? Co máš? Ježiši. Svícen. Svícen. Tak se ho někam vystav. Tady bychom to ukončili, doufám, že se vám to líbilo. Mě moc. A uvidíme se dalšího videjka. Ano, duchu, Vendo. A mějte se krásně a čus. Čus.